Zdravím všechny, já vás vítám u nového videa. V tomto videu vám ukážu dajom rostlinky. Právě tady dávám stranou. Toto je libeček. Měl jsem ho tady nějakou dobu, docela dlouho. Ještě takhle vlezu před světlo. Vlastně byla to jedna z prvních rostlin, která tady byla. Mají velké kořeny, mají světlé listy, podle mě mají nedostatek živin, protože salát potřebuje živin daleko méně než třeba libeček. Proto je takýto, ale už je starší a jak můžete vidět tady, tak jsou na něm šice. Drží se pouze na tomto libečku, nikoli na salátech. Tak proto je tam stranou, nechám je venku, myslím si, že se mšicí zbavím a na zimu tyto salátky opět použiju dovnitř, protože jsou velice dobré do polivky. Když se podíváme, jak mají opravdu obrovský bal kořenů, ohromný bal, a také vyrostly pěkně. Už se mě několikrát otrhával. Takže ty si dáme stranou. A ještě tyto tři salátky, které byly už zvláštní od toho, když jsem je vysel. Já vždy vysévám několik druhů salátů a popíšu si to, jenže jsem si to popsal fixou, která se mi smila. A tak tady mám různé druhy salátů. Můžete vidět, tady je třeba červený kadeřavý, tady je ledový salát, tady je klasický hlávkový a vedle toho je takový mini, který tvoří takovou, trochu jako čínské zelí to vypadá, pekinské zelí. Taková hlávka. Tak tady mám několik druhů a pak mi tady vyrostly tyto tři. Já jsem si zprvu myslel, že tyto salátky jsou pouze vyběhlé, že mají málo světla, ale vůbec se nechtějí nějak jako spravit. Když jsem třeba tyto salátky byly taky vyběhlé, měly strašně dlouhé takové lísky a už se zahustily. Tady můžete vidět třeba tento takový dlouhý a vždycky se jako zahustí a po nějaké době jsou už v pořádku. A tyto pořád ne. A tak jsem koukal na semínka, co jsem zasíval a toto by měl být nějaký salát, už nevím, jak se jmenuje, k postupné sklizni, kde by se měly tyto saláty tak jako utrhávat. Měl by mít takový řapík, takový stonek, který utrhnete. A já jsem je ochutnal a byly opravdu jako, vůbec nebyly dobrý, chutnaly, jak kdybyste jedli nějaké listí. A také vyndám a zasadím je venku na zahrádku a poté je asi skrmím. Tady si to asi morčata nebo králíci. Uvidím, jak to venku vyroste. Tady mi to zbytečně zabírá místo a vypadají hrozně. Tak si tady tím nechci zabírat místo, protože jsou opravdu velké. Vidíte, je to salát. Vytáhneme s kořenem. To je kořenový bal. Jak je velký. A salát sám o sobě je také ohromně velký. Tak ho dáme stranou. Ještě je další, ten má trochu menší kořínky. A ještě tento. Tak. Má taky menší kořeny, ale stejně jsou pořád hrozně velké a tady mi zabírají zbytečně moc místa. Tady musím pěstovat něco, co bude zabírat málo místa a rychle to vyroste, protože je to velice drahé na provoz, tak se to musí vyplatit, než aby mi tady tyto saláty rostly 2 měsíce, což můžu dvakrát vypěstovat tento barevný salát do salátu, který je v podstatě, když bych to prodával, dražší než tam ten nějaký salát na okus. Takže vidíte, tady mám dvakrát tolik místa, když jsem tam ty salátky přesadil. Takže jo, z tohoto videa by to bylo asi všechno. Já se vás budu těšit u dalšího videa. Čau!